Strana 52, cvičení 7. Převeďte jednotky, jednotky času, tak se do toho pustte samostatně, přerušte video. To nebylo nic obtížného, že ne? Tak, jak jste to vypočítali? Tak, podíváme se zrovna na řešení. Pět týdnů na dny, takže pětkrát sedm, jeden týden, 7 dní v týdnu, jo? 5 x 7, 35. 2 hodiny na sekundy. Tak tohle pamatujete si, že jedna hodina má 3600 sekund. To už potom jde lehce, že je to 7200. 14 dní hodin, no jeden den, no 24 hodin, takže 14 x 24, no a 3 minuty 15 sekund na sekundy, takže 1 minuta 60 sekund, takže 3 x 60, ale plus ještě 15, takže to máme 195. No, jednotky času, dělali problém? Já si myslím, že ne,